data, těm dá největší prioritu, to znamená v tomto případě hranice kraje, pak regionu, pak státu. Tohle je vždycky jako na diskuzi, ale většinou se dává přednost z logiky věci těm podrobnějším datům. Takže to si můžete vybudovat mezi těmihle vrstvami, nastavit si vysokou toleranci, prioritu, vyzkoušet si netopologickou editaci, vyzkoušet si topologickou editaci, vyzkoušet si najít chyb. Teď ta současná verze Archeru už je topologicky správně, bohužel pro nás, takže si tu chybu musíte tam někde vygenerovat a pak si můžete zkusit najít. Tak, což je tady ta validace. Jo, a tady máte teda definovanou, ty třídy se jmenují trošku jinak, ale představa asi je území státu, oblasti, kraje a jsou tam definovány ty mezivrstvové topologie, tady to jde až na okresy teda, a jsou tady ty topologie pro ty jednotlivé vrstvy. Teda topologická pravidla, topologie je to jedno. Tak, když tohle to budete mít, můžete vyzkoušet další. Když si vezmete vrstvu silnic a tam máte udělat nějaké nehodové úseky a tam namalovat úseky častých dopravních nehod, ty by měly se snapovat, že jo, na ty silnice. A pak jsou tady i nějaká další topologická doporučení a tady musíte zjišťovat, jestli to jako tohleto jste nebo nejste schopní v těch topologiích nastavit, ale ty topologie nejsou taky úplně všespásný. A co tady teda ještě potom je pro ty nehodové úseky, můžete si zkusit automaticky naplnit atribut kraj, což byste měli dokázat na základě nějakého teda spatial journey. Tak, takže to je další, co si můžete vyzkoušet. A od topologií se posuneme dál, a to je tabulka a k tabulce a k relační třídě. Takže vypadá to nějak takhle, jiná změna, že jo, ikonka je, připomíná tabulku graficky. A nenajdete tam samozřejmě políčko shape, sloupeček shape, a nenajdete tam dílku, případně plochu, pardon. Tak, tady jak vypadají ty relace, zase už jsme viděli, asi relativně srozumitelné. A pro připomenutí, kdybyste to teda měli vědět, že se to buduje na základě primárního a cizího klíče, ty relace, ty vazby. Kardinalita může mít jednoduchou vazbu, případně kompozitní vazbu. Takže tady máme tady nějaké ukázky, jednak jedný, jednak NQN, včetně nějakých ukázek toho, co znamená simple a kompozit vazba, že když smažu parcelu tady a nemám definovanou kompozitní vazbu, tak se mi nesmažou ty baráčky tady, jo, tady zůstávají, ale tady se mi smaže jenom identifikátor, no. Nezávislé obě. Tak, co je vždycky tak jako zmiňováno, že jo, ta MQN vazba, ale nikdy není příliš jako řešeno. Zkoušeli jste si už někdy vytvořit MQN vazbu? No. Jo? No, furt je to jedno. Jo, super. Tak to je dobře, my si ji v podstatě zkusíme vytvořit tady taky. Víme teda, že se to musí rozložit na dvě jedna ku n vazby, což je tady naznačeno. A když půjdete zase na Coursera, tak tam najdete cvičení, jednu vrstvu, která je na to připravená, protože ono, na to potřebujete mít vlastně tu převodní tabulku hotovou, protože kdybyste ji měli dělat, tak nad tím strávíte docela dost času.
cvičení. Tak. Tady vrstva železnic pro modelování relace NQN. Je to zase braný ze starší verze ArcChair, protože v současné verzi ArcChair už není. Už je to modelované prostě jinak. Já jenom, abyste měli představu, co tam najdete. Tam jsou železniční tratě a železniční úseky. Jestli si to zvolím dobře. Já si ještě teda ty data možná nějaký stáhnu. Jo, tam je ještě prastará verze, teda Personology Database Accessor, doufám, že bude načíst. No, ale nevím, proč při preview se nechci vybrat, ale v tabulce jsou, tak já nevím, jestli tam je nějaký poškozený index, ale máte tam teda úseky železničních tratí. Co je úsek železniční tratě? Tak když já mám stanici, ale většinou se mi to ve stanici nějakým způsobem rozděluje, že jo. A od uzlu k uzlu je, tohle je prostě železniční úsek 1, tam je železniční úsek 2, železniční úsek 3, nevím tomu. A co je to železniční trať? Praha Kolín třeba. Jsou spojené úseky od stanice ke stanici mezi Prahou a Kolínem. Takže já tady mám jednu trať. Já tady budu mít další trať. Jaký je vztah železničního úseku a železniční trati? Kardinalita toho. Jedna železniční trať může mít N úseků. Zároveň jeden úsek může ležet N trati. Tak, takže to je ten MQM vztah. A my tady, vlastně to, co tady je, tak prostorově máte ty úseky, tu základní vrstvu, to, co je tady modrý. A pak tady máte číselní železničních tratí, který vám tady říká název té tratě a číslo tratě. A tady vlastně byste měli mít taky někde u toho úseku atribut, na které základy, který to spojíte. Což by měl být teda želez ID. A tady máte tu překodovací tabulku na základě, který to spojíte. Jo? Tohle to vám vstoupí do nějaký do nějakého dialogu, když budete vytvářet novou relační třídu, kde musíte zvolit, a já vám to jako nechci úplně ukazovat, tak si to vyzkoušíte, musíte zvolit odkud kam a musíte tam v jednu chvíli importovat tu tabulku. Jo? Kdybyste si s tím do příště neporadili, tak dejte vědět a podíváme se na to.
a dejme tomu ten, ten pokus. Takže celý důvod tady toho, co jsem ukazoval toho konkrétního příkladu, je, abyste si vyzkoušeli teda i budovat relaci M ku N, čímž jako zároveň uvidíte, že teda jedna ku jedna, jedna ku M vybudoval. Tak. Jinak potom tam samozřejmě můžete budovat i ty topologické vazby, takže můžete tam definovat tu konektivitu, vlastně vymyslet na základě čeho. Tady máte, k čemu byste se měli dostat. Jo, ten fyzický model, jak to má vypadat. Jo, pardon, ne, to je tady ta vazba, kterou jsem říkal. A ještě se tam dají nahrát ty zastávky, které ale vy teď nemáte v tom cyklu, kdybyste museli vzít tím novější paráze a definovat i to, aby ty zastávky byly na linii. Což možná docela dobře zafunguje, protože budete mít různé verze, možná to na sebe nebude sedět a můžete si tam vyzkoušet to polovice. Tak, jo. Další kus databáze, který máme, jsou domény. Já vás poprosím akorát, mám ještě čas? Jo, dobrý. Já těch nemám hodinky, tak nevím. Doména úplně obecně může být aplikovaná na víc atributových políček. Když budu mít boolean doménu, ano, ne, tak já to můžu dát na spoustu políček v databázi. Takže doména se kvůli tomu definuje nikoliv nad konkrétní prvkovou třídou nebo tabulku, ale definuje se na geodatabázi. Přeloženo, kliknete pravým tlačítkem na geodatabázi a tam definujete domény, to je první věc. A potom v těch prvkových třídách, když tam jdete na soubor, na ten seznam atributů, tak můžete říct, pro tenhle atribut mi aplikuju tuhle doménu a případně tam nastavit, když se bude vkládat nový prvek, tak nějakou defaultní hodnotu tolika toho. Takže, jak jsem zmiňoval už předtím, budu mít různé subtypy. Pro dálnici nastavím, řeknu doménu, že tam můžu jet od 80 do 130 km. A jako defaultní hodnotu nějakou průměrnou rychlost tam nastavím třeba 110 km. Jo? Když to nastavím pro silnici první třídy, dám 0,90, průměrnou rychlost dám 80, když to budu nastavovat pro silnici druhý třídy, tak to bude stejných 0,90, stejná doména teda pro první třídu i pro druhou třídu, ale tu default hodnotu vyplňovanou tam dám třeba 70. Tak, tady jsou jiné ukázky, tady je ukázka rychlost, co jsem zmiňoval, a to je ta rozsahová doména od do. Ale já můžu mít výčtovou doménu. Tady počet pruhů, vztahující se teda k těm komunikacím, anebo nějaký typy úřadů. Většinou, když doplňuju výčtovou doménu, pokud si nejsem úplně jistý, že mám fakt pokryto všechno, je dobrý tam vložit nějakou hodnotu nespecifikováno, protože až to bude vyplňovat ten uživatel, něco se mi změní, nevím, najednou začnou se dělat čtyřpruhové dálnice v Česku, tak jako, co má dělat ten uživatel, který je omezený tou doménou a prostě tam více ty tři pruhy nedá. Buď to teda tam začne spát, že, a ještě si musí jedno z toho zvolit, že jo. Tak si řekne, no dobře, tak já to označím jako dálnici, dám tam jeden pruh, to možná někomu přijde divný, pak to na základě toho můžu někdy vyselektovat a až mi milostivě správce databáze přidá do domény něco, tak můžu editovat. A nebo tady budu mít nespecifikováno a budu vědět, že jsem tam zatím teda editoval a pak všechny ty minus 111 změním dávkově na 4 pruhy například. Je to samozřejmě na konkrétní aplikaci, konkrétním nasazení, jenom abyste zase věděli, že i tímhle směrem se dá uvažovat. Tak. Subtypy už jsme tady dneska jednou měli v té minulé přednášce a co už jsem zmiňoval, že teda pomocí kombinace domén a subtypů já můžu řídit doménu a tady tu hodnotu, kterou tam vložím. Další, bude tam potom příklad na všechny tyhle ty věci najednou za chvíli. Další, co
můžu a je docela záhodno definovat, jsou politiky toho, co se má dít, když spojím nebo rozdělím prvky. Protože jo, máme prostorovou databázi, já můžu udělat něco s tou geometrií a teď je otázka, jak mi to ovlivňuje ty atributy. No, tohleto je dobrý si uvědomovat, ne vždycky s tím jde něco dělat, jo. Ale mám tady rozdělení. Rozdělil jsem parcelu na půl a prodal jsem půlku někomu. Co teď ale jako s tím, tak plochu spočítat, to je asi jasný, vlastnost geometrie, daň z toho, která se bude platit, to jsem schopný rozpočítat pomocí toho poměru. A tady teda vlastníka v tuto chvíli skopíruju, jo, a až když se to teda nejdřív tu parcelu rozdělím a v momentě, kdy prodávám, tak nějakým jiným procesem změním toho vlastníka. Horší situace je u toho spojování. Tady koupil tady, spojili se dva vlastníci, že jo, tak plochu sečtu, že jo, vlastnost geometrie je to jasný, tohle to taky vyřeším, ale tady mám skopírovat z prvku A nebo z prvku B. Tady jako rovnou asi převedení na město, ale je tady napsáno default value, to znamená, já buď to, často se můžete setkat s tím, že se třeba přebírají atributy z toho většího prvku, někdy to má smysl. Typicky při topologickém čištění, tak z toho hlavního polygonu například. Ale jinde možná je lepší přiznat, teďko nevím, nedat tam city, ale prostě unknown, s tím, že někde mám tu starší verzi před tím a když tak se jako k těm atributům můžu dostat. V realitě se s tím můžete potkat, že já nevím, máte spočítat rozlohu nějakého jevu v území, tak teď s tím děláte několik topologických překrytí, že jo? A pak si vezmete atribut shape, který byl na tom začátku, teda shape, ono i v shapefile je nějaký, já si nemůžu vzpomenout, prostě, nebo budete tam mít prostě definovanou plochu čistě jako uživatelský atribut, no ale s tím atributem, že jo, teď jste to rozsekali na n menších kousků a v podstatě se to jenom jako pořád kopírovala ta rozloha, takže najednou v podstatě budete mít republiku třeba 4x, jo? Protože to naroste. Takže pozor na to, v momentě, kdy dělám něco s geometrií, zasahuje to i atributy a tohle, ten split and merge policies, tyhle dvě věci, jsou alespoň nějaký nástroj, jak s tím, jako, jak to můžete omezit, ale zamezit tomu úplně nemůžete. Tak, a teď další příklad, který potom je na vás, abyste si vyzkoušeli, vezmete si ty komunikace a rozčleníte to do subtypů na dálnice, rychlost komunikace, první, druhá, třetí, další třída. A máte nadefinovat pomocí domén, máte ovlivňovat počty jízdních pruhů dovolených a průměrnou rychlost, kterou na tom lze dosahovat. A měli byste se zaměřit i na ta pravidla pro spojování a rozdělování atributů, případně dělení nebo spojování prvků. Výsledek, k čemu byste se měli dobrat, je tenhle ten. Máte tady tu silnici, máte jinou verzi ArcChile, tak to tady možná bude trochu jinak, ale ten koncept z toho je patrný. Jsou tady ty různé domény, které můžete zvolit, jsou tady navržené defaultní hodnoty, když se můžete, nemusíte držet. Když toho vyplníte půlku, je to na vás, ale jako jde o to, abyste si vyzkoušeli, jak se s těma subtypama a s doménama pracuje. A tady je v podstatě jako výsledek toho, něčemu podobnému byste se měli dostat, abyste teda viděli, že jste si tím prošli. Tak, a to je vlastně konec té první části, která se týká struktury geodatabáze. A tady jsme prošli ty úplně základní, v té následující části
se soustředíme na takové věci, jako jsou kartografické reprezentace a další věci, které jsme zatím nestihli. Takže jestli nám zbyde čas, tak ještě můžeme mrknout na cvičení.